Vedení hlavního města plánuje propojit Prahu 6 s Prahou 8, a to netradičně, lanovou dráhou. Ale v Evropě se začaly stávat lanovky více a více běžnou součástí dopravy, městské dopravy. Lanovka má zajistit hlavně propojení městských částí Praha 6 a Praha 8. Na Praze 6 začne v zastávce Podbaba, tam, kde je dneska zastávka tramvaje. Posléze překoná Vltavu s další zastávkou u západního vchodu do zoologické zahrady a poté zamíří do sídliště Bohnice na Praze 8, kde bude další konečná stanice. Propojovat obě městské části měla původně tramvaj. Její stavba ale vyžaduje dlouhé přípravné a stavební práce. Lanovka by mohla být hotová už v roce 2024. Oproti té tramvajové trati nabídne některé výhody, například mnohem rychlejší reakci na větší počty cestujících. Během roku se například ty kabiny budou moc měnit v závislosti na tom, jestli cestující jezdí s kočárky, s jízdními koli a podobně. Může být významně rychleji postaven za nižší peníze. A samozřejmě součástí systému pražské integrované dopravy. Co se týče nákladů, tak lanová dráha se pohybuje okolo 1 miliardy, zatímco tramvajová doprava, výstavba tramvajové trati, záleží, jestli bude celá v tunelu, nebo jestli bude na mosty a v tunelu, se pohybuje od 4 do 8 miliard korun. Projekt podporují i obě dotčené městské části. V současné dopravní situaci bude všechno přínos. Jo. Je to ekologická doprava, rychle postavitelná, rychle demontovatelná. Za Prahu 8 určitě ano, určitě si myslíme, že je to dobře. Kdyby se lanovka mezi Podbabou a Bohnicemi zrealizovala, jedna jízda by trvala zhruba 7 minut. Provozní náklady pak projektanti odhadují na necelých 45 milionů ročně. Lukáš Kubát, Televize Praha.